Pane předsedo Schwarzenbergu, vy jste mluvil o té ruské ingerenci do dění na východě Ukrajiny různých ozbrojenců a podobně. Neměl by ale Západ, včetně Spojených států, být zdrženlivější, co se týče také situaci na Ukrajině, protože podle nejnovějších informací na Ukrajině působí na straně ukrajinské prozatímní vlády kolem 400 amerických žoldnéřů, alespoň podle webu německého nedělníku Bild am Sonntag. Podle koho? Podle německého deníku. Tedy nedělníku Bild am Sonntag. Kterýho nedělníky? Bild am Sonntag. A ježiši, to je to bulvár. Tedy to bych rád měl ověřit. Naopak, já tvrdím, že bych se Spojené státy a Evropská unie měli mnohem víc angažovat a mnohem víc podporovat samostatnost Ukrajiny. To je nutný teď především hospodářsky a finančně, ale popravdě řečeno, bohužel taky vojensky, poněvadž Ukrajina dělala tu chybu, že zanedbávala vlastní armádu a vlastní výzvu. Exportovali zbraně, zanedbávali vlastní armádu jako spousta jiných evropských států a teď má z toho výsledky.